Hezký den, vážení přátelé. Hlásíme se ze života bez hranic, kdy jsme pro vás vystavili nový článek s názvem Velké myšlenky ruinují váš život. Jehož autorem je coach a trenér ofenzivního marketingu Radovan Bečák. Radovan se v článku zabývá tím, že nestačí jen jezdit na semináře, číst, studovat, poslouchat nahrávky, ale je potřeba také tyto své znalosti uplatnit v praxi. Je potřeba s nimi něco udělat. Možná jste si již slyšeli podobnou statistiku, která říká, že jen pouhých 5% lidí na světě skutečně zbohatne a zbývajících 95% jen přežívá. A za tuto smutnou skutečností se skrývá fakt, že nikdy informace, které jsou dneska dostupné jako nikdy dříve, nevezmou a neuplatní. Na konci článku naleznete tedy 5 rad, které, když uplatníte ještě dnes, posunete se kupředu. Klikněte tedy níže pod toto video a běžte si přečíst celý článek. Přeji hezký den.